Já se zeptám česky, jestli to nebude vadit. Před pár desetiletími probíhal v americké poušti experiment Biosféra 2. Tam se v izolovaných sklenících snažili napodobit ty procesy, které běží na Zemi, biosféru, různé biotopy, a ten experiment zkrachoval. Já jsem rád, že pan Reynolds to na mnohem menší ploše dokázal, že jste dokázal vytvořit teda udržitelný biosystém, který uživí rodinu. Zajímalo by mě, jak velkou plochu potřebuje ten dům, aby uživil 4člennou rodinu, a jako biologa mě zajímá, jak dokážete udržet stabilitu toho biologického systému, což vím, že je strašně složitý. Permakulturní zemědělci se s tím trápí už pár desetiletí a vy na to máte patent. Děkuju. A few years ago, there happened to be something in the desert of New Mexico that was called Biosphere 2, a project that was about sustainability, and it failed, actually. How come that you have succeeded in building these biospheres within your Earthships? That's question number one. Question number two is, what is the area needed for actually the space needed for providing food and shelter for 4 people? A pardon, co byla poslední otázka? And how do you achieve stability of the biological system in order not to fail? I like that question because Biosphere did fail. Ano, projekt Biosféra krachnul. It was, I think, over $1 billion and it failed. Myslím, že se do toho investovalo přes $1 miliard a krachlo to. And that's my point. You spend $1 billion, you can't afford to fail but once. A přesně o tom mluvím. Když utratíte někde $1 miliard, tak prostě to krachne jenom jednou. Pak už si to víckrát krachnout nemůžete dovolit. But with a single home that has everything in it, I have failed. I've failed 100 times in 100 different ways. That's the point, is that doing something on a small scale allows failure. Doing something on a large scale, failure is a crisis. Ale mně se to také nepovedlo. Mně se to nepovedlo 100krát, 1000krát, ale problém je, nebo ten rozdíl je v tom, že když se vám to nepovede v tak malém měřítku, jako to dělám já, tak je to něco úplně jiného, než když se to vám nepovede v obrovském měřítku, jako to dělají oni. So I make it easy for myself. If you can imagine, this is a pretty graphic example I'm going to make. Udělám vám takový příklad, který bude velmi názorný. Imagine the problem of one person in this room going to the toilet right here on the floor. Představte si, co by to znamenalo, kdyby jeden člověk tady z té místnosti vykonal svoji potřebu tady na podlaze. Not that big of a deal. Nic se vlastně neděje. Imagine everybody in this room going to the toilet right here. A teď si představte, kdyby to udělali všichni. That's why it's easy. Proto je to tak snadné. We have taken the problems down to a cellular level, and you can fail a lot of times on your way to learning. My jsme v podstatě zjednodušili problém na úplně tu buněčnou strukturu problému, takže my můžeme neuspět mnohokrát. Whereas Biosphere, Japan's nuclear power plants, they can't repeat that mistake. They can't repeat that failure because they can't afford the time or the money. Ale problém velkých projektů, jako je Biosféra nebo jaderná elektrárna v Japonsku, je, že tam můžete chybovat jenom jednou. Opakovat tu chybu si prostě už nemůžete dovolit. And I think that's the approach for the future, is for us to not back away from any challenge, but figure out a way to reduce that challenge to something that we can actually do after 3 or 4 failures. Myslím si, že v tom tkví klíč k tomu, co se snažím udělat, je, abychom zjednodušili ty jednotlivé akce na tak malé úseky a na tak malé oblasti, že si budeme moct dovolit třeba 3krát nebo 4krát v různých oblastech neuspět a pak se to povede. And the answer to the question on how do we keep it in balance is trial and error. We had too much sewage, we had not enough water, we've had every mistake you can imagine. But because we were working on a cellular level, a small scale, we were able to tune and adjust. And yes, there is balance now between sewage and water,
and heating and mass, and it's all from trial and error. A když se ptáte na to, jak jsme dosáhli té udržitelnosti nebo toho vyvážení, tak je to skutečně všechno jenom pokus a omyl. Otázka toho, že se zkoušela některá věc mnohokrát za sebou v různých podmínkách. My jsme měli spoustu vody, přebytek dešťové vody, pak jsme měli nedostatek nebo nadbytek vody splaškové. Vyrovnat to celé stálo samozřejmě spoustu úsilí a času, ale je to jenom o pokusu a omylu o tom, jak se to ladí. So it all comes down to making the problems small so that you can handle them. Všechno je o tom, jak ty problémy udělat tak drobné, abyste se s nimi byli schopni vypořádat. Can you talk more about the area that is needed to provide food and shelter for 4 people? It does take a big building to feed 4 people. Na 4 lidi musíte mít opravdu velkou budovu. So we are doubling up the greenhouses in the smaller buildings, and the big building will keep 4 people alive. Velká budova udrží 4 lidi při životě, takže zdvojíme skleníky a tak dále. They won't be fat. Nebudou to žádní tlusťoši. So we're actually working on obesity in America at the same time. Ale my teďko pracujeme s problémem obezity v Americe, takže je to důležitý. But the smaller buildings definitely won't produce enough food, but they'll start producing food. And what we have found that once you get into food production, you learn enough to you're producing food everywhere. A ty malé budovy samozřejmě vám neudělají tolik potravy, kolik sní 4členná rodina, ale tam jde spíš o to, že se naučíte, jak to celé funguje a jak tento proces opakovat kdekoliv jinde, tak, aby jste dosáhl uspokojivé produkce. Which brings up another point that I think is we're destined for in the future. A to si myslím, že přináší další problém, a to je, že jsme destined for. Že to je naše budoucnost. And that is a architectural designed building. I would say this building probably has some token plants somewhere off in a corner and lonely. Myslím si, že třeba v budově, jako je tato, v takovéhle supermoderní budově, architekty navržené, bude nějaká rostlina žít někde v ústraní v nějakém květináči, v nějakém rohu. But the building is mainly for people. Ale ta budova je hlavně zamýšlená pro lidi. I think the buildings of the future will be for plants, and people will have little small places to be. Já si myslím, že to bude tak, že budovy budoucnosti budou hlavně pro rostliny a lidi tam budou mít nějaký svůj malý prostor, kde budou taky žít. Because the plants provide oxygen and they provide food and they even filter air. Protože rostliny nám poskytují jídlo, filtrují vzduch a poskytují kyslík. So as we destroy all the plants on the face of the earth, we will be making buildings for plants, and basically humans will take a second seat to plants on this planet. Takže ve chvíli, kdy zničíme veškerý život a veškeré rostliny na povrchu zemském, tak pak budeme rostlinám stavět domy a tam se budeme s nimi učit žít a tam je budeme pěstovat. Já bych možná jenom krátce doplnil, tady se díváme skutečně na experimentální architekturu od architekta Reynoldse, který je jedním z otců zakladatelů v podstatě tohoto přístupu ve Spojených státech. To znamená, on, když vystudoval v roce 1969, absolvoval školu v Cincinnati architekturu, tak vlastně jeho první, jeho diplomní práce byla publikovaná v časopise Architecture Record vlastně 71 a to bylo ještě před ropnou krizí. To znamená, to je v době, kdy se o ekologickou architekturu téměř nikdo nezajímal, co architekt Petr Suské se s ní setkal vlastně až později, když byl v severní Africe v 80. letech, téměř o 20 let později, takže je to opravdu 35 let hledání z nuly. Když uvidíte ten film Architekt odpadu, který jste asi viděli většina z vás, tak vidíte, že ty první stavby mají docela úsměvné tvary, ve tvaru třeba pyramidy a tak dále, vlastně nefungují úplně dobře se sluncem, že? A takže jako vidíte, že to je opravdu nekonečný proces vyvíjení, takže tady se nedá úplně přesně asi říct, jakoby, že ty věci třeba fungují dnes jako dobře všechny, jo? Že to tam je pořád vlastně co zkoušet dál.
To je ještě možná jedna tady poznámka. Je tady ještě zajímavá spojitost mezi asi předválečným Bauhausem evropským, který právě byl založený hodně na tom přístupu design build, to znamená, že architekt to, co si navrhne, takže by měl být schopný postavit i vlastníma rukama a vlastně by měl ovládat řemeslo, by měl ovládat takový ten celostní pohled na svět a něco podobného se vlastně z našeho školství tady u nás v Evropě ztratilo. Většina těch lidí emigrovala před vlastně za druhé světové války, před nacismem, utekla do Spojených států a tam se ten přístup právě ve školství a v těch institucích rozvíjel dál a je tam množství škol, které právě vychovávají studenty v tom smyslu, že vlastně vychází z lokálních surovin, z lokálních problémů, staví domy pro sociálně potřebné přímo v místě, kde ta škola působí, studenti staví mosty, navrhují je, staví a tak dále. Je to věc, která vlastně umožní těm začínajícím architektům si vlastně sáhnout na reálný svět a potom nevnímají své poslání nebo svoje působení v architektuře jenom jako biznis nebo jako estetickou záležitost. Takže to si myslím, že právě architekt Michael Reynolds tady krásně reprezentuje. A já předám tady mikrofon dalšímu dotazu. Dobrý den, jmenuji se Jiří Zvoníček a já jsem sám postavil přírodní zatrvněný dům. Zaobíral jsem se s tím víc než 20 let a musím potvrdit jednu věc, že je to všecko pokus omyl. V normách to není, člověk opravdu musí pozorovat ty přírodní zákony. A já bych se rád zeptal na dvě věci. Jedna věc je, že jsem testoval hodně různých povrchů a mě zaujalo na těch stavbách ty hezký oblí tvary, které jsou vyrobeny pravděpodobně z hlíny, ale čím docílil architekt, že se nevymývají a nerozpadávají od vody. To by mě velmi zajímalo. A druhá otázka, krátká, je taková, kolik... Vydržte chvíli. Ano. This is about the interior of your houses, that it looks very nice and amorphous structure, and it's the inner plastering. And how come that it doesn't wear out and wash out with water in case you use it in a bathroom? That's question number one. A tu druhou otázku, prosím? A druhá otázka, že jsem se přesně nedopátral, kolik napsal knížek a jestli se tam odhaluje i ty různé technologie, jestli jsou přístupné, nebo jestli se to musí zjistit až při osobním kontaktu. To by mě taky velmi zajímalo. And question number 2, how many books have you written and whether you do or do not reveal all your secrets in these books or whether you have to achieve it through your personal contact? Well, the answer to the first question, in water areas, we use cement plasters and waterproof plasters. Na první otázku vám odpovím tak, že v místě, kde pracujeme s vodou, tak tam používáme cementové omítky. And rocks and glass. A kameny, sklo. And then we're everything that we have learned is going into books, has been in books, but we keep learning. See, we have a book that we wrote a year ago. Well, we've learned a lot since then. So what we're doing is going around the world doing workshops now. Not just lectures, workshops. Samozřejmě všechno, co děláme, všechno, na co přijdeme, tak do nějakých knížek uložíme, něco napíšeme, ale například knihu, kterou jsme napsali před rokem, tak už dneska jsme vlastně o mnohem dál, víme toho mnohem víc, takže proto spíš jezdíme po světě a pořádáme dílny, pořádáme workshopy, abychom tam lidem vysvětlili, co vlastně děláme a jak to děláme. It's not like this is a product or a franchise like McDonald's. Nejde o žádný produkt nebo franšízu, jako třeba funguje McDonald's. It is something we have found that works so well for us that we can't help but try and show it to other people and let them be the judge. Ale je to prostě něco, co jsme zjistili, že obrovsky úžasně funguje a my si nemůžeme pomoct a chceme to prostě a musíme to sdělit dalším lidem a ukázat jim, jak to vlastně funguje a necháme na nich ten soud, jestli je to dobré nebo špatné. It's like being trapped in a school bus with a bunch of people smoking dioxin cigars and we found a window, a way out. Je to jako kdybyste byli uvězněni ve školním autobuse, kde všichni kouří dioxinové cigarety a vy jste našli okno, které si můžete otevřít a to je vaše cesta ven. So there are no secrets. Takže žádná tajemství tady neexistují.